faktura bude příště na tvoje prdel. Ty jsi úplnej kuchu, ty jsi tady koberec, jebeti. Rádio, počkej. A máš toho následky. Tyčko dolů. Život. Udělej to, přišlo tohle do noh. Svíkej se. Myslíš si, že ti cukr pomůže, že budeš zase chlapík. Pojď, dej ho dolů. Servuj ho ze sebe, pojď. I když máš černý zadeček. Je čas. Tak jako tak musíš do války. Ty píču. O můj, on jde na to. Je dole. Je dole. Protože život má víc. Muž, půjde se na něj. Tohle to ještě na streamu nebylo, tenhle Viking. Rádio, nevadí, mě bylo teď na velikonoční oslavě řečeno, že jsem tlusté prase, 183 cm, 90 kg hokej prase. Jako děláš si prdel ze mě, ty vole! Děláš si prdel! Hele, já to nenačasoval. To je krásný. Vidíte, to je krásná chlupatá prsa? Proč má na sobě řetízek z umyvadla? No, to je taky ten záš na špunt, aby se ho nestratil. Ty jsi trapák, ty vole, závidíš, že já mám řetízek, ty vole, který mám takový klad. To je muž, pane bože. Če, to je poprvé a naposled, co jste ty vole. A příště je to stojka. Ten přechod barev na ruce, jo jo, tady prostě je opálený a tady pak Albín jak já. Vám ukážu prdel, to je teprve přechod. Ne, to už bylo na streamu a jo, kdo chce, ty... tak si to najde v záznamech do dneška. Na YouTubeku. Cože, detaile? Ty píčo, ten dítel co zajebal, on hodil 4000 korun českých. Co mu je? Není mu nic. Mojta, skoč to. Nebudu skákat. Skoč to, ty vole. Počkej tady, detaile. Ne. A počkejte tady celý chat, protože já jsem dostal tak supervej nápad. Ne, nedělej to. Jestli půjdeš do té koupelny a vezmeš to. Čet, já mám nepříjemný jako pocit. Já mám nepříjemný pocit, že on přijde s něčím. Já mám nepříjemný pocit. On už to napouští, já už to slyším. Já... Mně je jasný, co přijde. Já nemám mobil naštěstí. Mně je úplně jasný, co teďko přijde. To bych se měl schovat, ale... Ty vole, za kýle dono. Prostě, hele, já nemůžu jinak. OK, ale buď něžný. A nemáš tam... Ty vole, nemáš tam víčko, bacha. Nepojebej mi tady koberec. Tadyhle jsem koberec. Detaile. Jestli ve tři čtvrtě najednou někdo pošle takovouhle částku. Ano. To slouží se Ghostbusters. Ano. Ale něžně, ať to necáka na monitory. A do triko. Ty jsi špičus. Ty jsi úplnej koko. Dobrý. Ne. Ty jsi koko. Ty jsi mi to nalocelý na záda, ty jsi debil. Ty jsi úplnej píčus, ty mám kolektorku, kterou jsem kupoval za 3 litry, jebeti. Faktura bude příště na tvoje prdel. Ty jsi úplnej kuchu, ty jsi tady koberec, jebeti. Tak vím, že tady koberec. Kámo, ty jsi špíč. Dej mi to. Já ti to nedám, ty mi postříkáš. Ne, dej mi to, kurva. Dej mi to, ty jsi takový píč. Když si děláme stream, u sebe kvará. Tetrapák, jdi to. Troška vody a hnedka brečí. U mě je troška vody. A teď mi to z radiátoru, jak já mám starý, kurva. Třeba rekonstrukci. Dáme toho panáčka. Jasně, Martin, dáme panáčka. Já tady nemám žádný room. To je fíčus! Já si tady utřu sběratelku z Bioshocka, kterou jsem si nedávno koupil. Amo, to sběratelka, nevíš, jakou má. Šel si utrhnout toho leťáka. Já si to tady otřu. Kámo, doslova, kdybych ti podpálil barák, tak to nebude taková škoda, co stejně. Já. Kdybych ti najbal fakturu, ty nemáš tušení, co je to vlastně, ty vole. Ty prostě vezmeš ten meč, to tady je, zelen linky, takhle začepel, kámo, ty vole, to skoro dvě, ty kukot položil. Ne, asi debil, motej, to stojí 150 tisíc začepel. To je pravda, kolektorka, 150 tisíc za obyčejnou posel, která zrezne. Ty vole, ale tam jde o to, že to je Elden Ring. Ty vůbec nevíš prostě. A ono mě, utři to! Kurva, utři to, nebo já se neznám! Tak já hnedka vytáhnu kapesník. Cože posmrkanej? Říkám, ne, ten je čistý. Ta židla je úplně mokrá, jako. Já nevím, s kým to tady se kamarádím. Ale když slyším ty... Ghostbusters. Viděl jste nový Ghostbusters? Já jsem si je pouštěl po minulém streamu. A bylo to v pohodě. Jako... Tak to byla pohodička? Ne, jako tam předtím, ten ženský totálně drpnej. A tady ten novej, to byl... Pohodě to bylo, že jo? Dobře, asi shodneme, že jo?
Celkem pohoda, přesně tak. Dobrý, mám náhradní triko. Slyšte! Jak se to jmenuje? Praise the sun! Praise the sun! Všichni to pošleme! Všichni to... Já to taky musím poslat. Jak se to jmenuje? Píše. Píšeš dvojtečka. Dvojtečka. Agr. Asun. S-E-S. A už by to mělo být tady tohle. Dvojtečka. Agr sun. Jako píšte to všichni, protože tohleto je totálně brutální. Mějte se, jak jsem hot, ty vole. Využijem hot, takže mám hot fart. Já bych ti máš pravdu, je to černý tričko, červený má... Je, jsem říkal, že je černý. Nejsem debil, ne? Jsi vyhrál 400. No, tak mě zaplať. Ale můžu ti dát už ten kruh ze Sasky. Mrdě, ty hlavně, ty vole. Dobře, dobře, dobře. Můžeš po mně vystřelit... ...brakovnicí. A... Čet, hele, mám pro něj vystřelit nervkou. Jako odměnu prostě za to, že mě tady se stříká, ještě mi postříká kolektorku, která je 13 let stará v mint kondici. A nebo prostě a jednoduše je mnohem lepší řešení, když mu řeknu, jaký je hlavní město Thajska. A? Já si myslím, že znám odpověď. No, to Peking, to je debil. Hele, zůstaň pod tím stanem, je ti vidět prdel hrozně. Máš upnutý kaloty. Ty si zapínáš pásek na další díru? Ty jsi zhubnul tolik? Hezký. Počkej, tady je top momentka, ukáž to Tomi. Ukáž? Ty vole, ale to je krásný rádio, koukej na to. Vidíš se na tu momentku. Koukej. Ten tvůj obličej. Já. To je nádherné. To byly koule. No, tak hele. Prostě... Já se dovícám, protože... Ale bacha, aby si nemočil krev. To je saru. To jsi mi ale říkal. Jo, to je pravda, to jsi mi říkal. No. Tak. Já jsem kluk. Já ti to... Otičku, kamaráde, já ti to všechno odpouštím. To jsem rád, to je super. A tak se dojdi vymočit a dáme tu druhou hororovku, jo? Bacha na tu prdel, neukazuj mi tady, jo? Už máš zakrytou? To je dobře. Tak. Čet, hele, vyříkali jsme si to klasicky po bráškovsku, takzvaně. Tyba, tady je nějak moc světlané do píči, co to jako je? Strašný. Jsem bledej, ty vole, jak smrt normálně. Jak chodí XDDDD. Čiže dnešní stream je docela shitfest, ale jako víš co, když vypijeme celou láhev prostě tvrdýho, tak jako... Vole, tohle z toho jsem nečekal, že padne tak rychle, ale... Tady jsme, no. Já za to nemůžu, sorry. Sorry, chat, jestli dnešní stream jsme neodehráli to, co byste čekali, sorry, nedá se nic dělat. Je mi líto. Snížek píše nic moc, Snížku s tebou se vůbec nebavím. Přečetl si zprávu doma u Dona. Vítej, Lé, četl jsem jí. V té zprávě je napsaný 4000 korun. Jste hrozný teplouši, ale já to miluju. Miluju velký ptáky, tady máte odměnu za to. Děkuju moc, chlapci. Nesnáším ženský streamerky, nikdy bych jim neposlal tolik. Dál kralujte. Čet, malý potlesk pro Detaila. To je fakt homie na to, že má tady dva nebo tři top donátorský hrnky. To je frajer. Já doufám, že mě nepraští Radovan do koulí, protože mi se chce taky docela chcel. Dobrý, tak teď opravdová zpráva. Tebe rád podpořím, ale jsou i jiní, kteří si myslím, že stojí za to, aby dostali podporu. Určitě. Já jsem top CZ streamer jenom díky vám. Jenom díky vám. Jsem furt na tom topu. A.K.A. nepotřebuju žádnou podporu, protože vy jste takový hovada, že prostě tady to je absolutně zaspamovaný. Někdy mě jen nebaví dávat peníze každý den evolučním omylům. Jako Melikarovi, viď? Když jsem mu tam vyloženě napsal, že je evoluční omyl, ale poslal jsem mu 600 a on říká, ty vole, klidně bude evoluční omyl, když to bude 600. Dones Ráďovi palivo, on to zvládne sám. Však on to hovno zvládneš sám. Já tě nepomlouvám, já jsem o tobě mluvil jenom krásně.
Co mě říkal, co mě říkal? Fakt, co mě říkal? Ty, já jsem se zapomněl rumíka sebou. Ale piju si hlavně, že se tady pijí džusík. Fakt, co mě říkal, že mám dobrou prdel. To jsme viděli všichni, ty vole. Něco, nějakou novinku. Že vysmrdí žalud? Jasně, Vojtus tady píše, ty vole, co sám píše o sobě. Jako, vy jste fakt samý sráči a jediný, kdo není sráč, tak ani tady nemá seba. A je to generál Gejnoby. A napsal mi, kamarád, jo, a je rádio, jak se ti daří, čapičku. Dejte někdo generálu Gejnoby seba, protože já jsem tvůj poleček a mně se fakt daří. Proč? Dejte mu někdo ta soba, prosím. Byli tam jenom 600. Dobře, že to 600 ta smyčka. Počkej, něco se děje. Je tma. Ráďo, je úplná tma, co se stalo? Uah! Ty kokote! Drž hubu, drž hubu. Já si rozsvítím, já mám naštěstí kameru. A prst strach uděláno. Já se nebojím. Jo.